Čau lidi, já jsem Nějak a vítám se mého dalšího videa. A tohle video bude již pátý díl ze série Ask Nějak. A já už to nebudu dále prodlužovat a můžeme se pustit na video. Jaké je tvoje nejoblíbenější jídlo? Kebab. Jak dlouho plánuješ točit? Budu natáčet do té doby, dokud mě to bude bavit. Koupil bys si zprávy Yeezy? Hele, já si koupím boty od Vietnamců za 450 a jsem s nima spokojený. Takže asi fakt ne. Co bys si koupil, kdybys vyhrál 1 milion korun? Asi ty Yeezy. Plánuješ nějaké další video s tvojí holkou? Nemám holku. Který tři věci bys si vzal na opuštěný ostrov? Nebude tam signál. Opalovací krém, slunečník a sluneční brýle. Kterou vlastnost nesnášíš na holkách? Když mi hezká holka říká, jak je strašně hnusná. Kolika chceš dosáhnout odběratelů? Tak třeba do konce roku 1000. To by se možná dalo stihnout. Proč jsi se rozešel se Zuzkou? Protože mě podvedla. Jaký je tvůj cíl na YouTube? Mít 10 000 hlídnutí měsíčně. BMW nebo Audi? To, co je dražší, protože bych to prodal a koupil bych si Yeezy. Den nebo noc? Rozhodně noc, protože v noci jsem zažil tolik zážitků. Ona zase. Ahoj! Jsi zmalovaný jak nějaký kurvičí boty, kuči nějak. Ale víte, že tráva není to, zem, to je to, jen plátnina. Dneska jsem měl čtvrtý den. Co? Jsou 3 hodiny, pohoda. Co se tam děl procházet? Trpaslíka. Chtěl bys tetování? A jestli jo, tak kam a jaké? Možná bych v dospělosti chtěl nějakou kérku, ale vůbec nevím, co bych si jako dal, protože nechci si udělat tetování jen tak, chci, aby to mělo pro mě nějaký význam. Základní škola nebo střední škola? Sice jako se strašně těším, až vyjdu základní školu, ale vůbec se na ten učňák netěším. Jako je to obor, který mě fakt baví, ale já jsem strašně líný člověk. Těšíš se na léto? Hodně se těším na léto, protože na prázdniny připravuju dvě nové série, které budou fakt raketa. Nechte se překvapit. Co si dal mamce ke dní matek? Balení kafe a čokoládu. Tohle by bylo celé video. Jestli se vám líbilo, můžete dát like, odběr nebo video sdílet. Dále mě můžete sledovat třeba na Instagramu, který máte dole v popisku videa. Já se s vámi loučím a čau. I'm